Vítejte v Bořeticích, malebné vinařské obci v srdci Jižní Moravy. Tento projekt 3 moderních rodinných domů nabízí jedinečnou příležitost k bydlení v nádherném prostředí, kde se tradice snoubí s moderním komfortem. Tyto domy vám nabízí moderní design s užitnou plochou skoro 164 m2 a dostatečným pozemkem pro váš odpočinek a relaxaci. Každý detail domu je navržen s ohledem na komfort a funkčnost. Interiér domu je navržen tak, aby poskytoval dostatek prostoru a světla. Obývací pokoj s kuchyní je propojen venkovní terasou, což umožňuje komfortní propojení vnitřního a venkovního života. Skvělá dopravní dostupnost je zajištěna blízkostí dálnice D2. Plánovaný nový nájezd na dálnici u Velkých Pavlovic ještě více usnadní spojení do Brna a Břeclavi. Rozhledna Slunečná je oblíbeným místem, odkud si můžete vychutnat pohled na Pálavu a okolní vinice. Tento region je skutečným rájem pro milovníky přírody a vína. Bořetice jsou známé svou vinařskou tradicí. Kraví hora se svými vinnými sklepy a rozsáhlými vinicemi je srdcem vinařského života v této oblasti. Tyto domy v Bořeticích jsou navrženy s ohledem na moderní architekturu a přírodní okolí, což umožňuje jejich jedinečné zapuštění do terénu. Tento styl využívá přirozeného svahu, což přináší nejen zajímavý vzhled, ale i funkční řešení prostoru. Spojení moderní architektury a krás Jižní Moravy je ideální pro rodinný život v klidu a pohodlí. Neváhejte nás kontaktovat a my vám prozradíme více podrobností. Mějte se krásně.